Servus a vítejte. Lámal jsem si hlavu, jak začít a slyšíte, dejchám ztěžka, trápí mě to, že nevím, jak začít, ale nakonec mě to trklo. Já jsem totiž nepřečetl poznámku na mostě, nebo poznámku, kterou jsem našel na mostě. Takže jdeme si přečíst další část příběhu. Já však zůstal člověkem. Počkat, bych teda... Jo, takhle. Jakoby naše osudy byly spojené. Já však zůstal člověkem. Bál jsem se být jiný, že mě ostatní budou považovat za zrůdu. Hele, bejt jiný je lepší, než bejt jako každý druhý. Další, nad čím je třeba se zamyslet. Byl jsem jediný, na koho jejich vliv nepůsobil, a tak jsem měl sám strach, že jsem nějakým spícím agentem těch přišel. To setkání s temným jsem ze své paměti vytěsnil. Probudila mě má zvířecí část a pohltila mou lidskou duši. Vydal jsem se na povrch jako sirotek a vrátil jsem se jako prvorozený syn. Měl jsem vytvořit spojení mezi anděli a lidmi a místo toho jsem na ně poslal rakety. Přežil jen jediný a ten teď stojí přede mnou. Dítě, sirotek, sám na celém světě. Kruh se uzavřel. Bohužel v depu jsem poznámku nezískal, tak uvidíme, jestli něco najdu v mrtvém městě. My... Vole. To ne. To jsou... Kdo jsou oni? To prd... Ty blázne, bláznivej. Co budu potřebovat? Ne, vydrž, kámo. Ty blázne, bláznivej. No, kurva, vole. To je zase budu lítat, ty vole, jak debil, vole. No, to říkám, vole. On je úplně hovnu tady. OK. A je. Čupr! We have established our first ranger outpost. And we're still studying the city around us. There's a supply cache to the north. Near a large courtyard. Everything else seems normal. Just the dead and silent houses all around. Save yourself. OK, ale dojdu na záchod a řekne mi to, vymění si filtr. Tak, kudy máme jít? Vypadá to... Co je tohleto za sajrajt? Co to sakra bylo? Co to bylo? Otevři to, kámo. To prčic, ty vole, proč je to... A kurva, všechno zamčený tady, ty vole. Vleme se, klíč. To je ono. Beru. Klíč. Tak. Haha. Díky. To mi moc pomohlo. Skvělý, vole. Ale pro příští... Haleme se. Tady je ta poznámečka hned, ty vole, takhle na očích. Proč nejsou... DUPR! Co to bylo?
Co to sakra bylo? No nic. Ale... Tady. Opět putujeme po povrchu. Zdravím tě, Moskvo. Město podzemních tunelů, město padlého hrdiny. Město zbavené své duše. Už to není můj domov. Můj domov spolkla minulost. Ale je to domov toho malého temného. Těžko to pochopit. Dobrý. OK. Dupr... Did you see? The little human is looking for another human. Not like you. A woman? Yes, a woman. Mother. Ty vole. Proč tady mám zase ty vidiny, kurva? Já mám jít dolů. Díky. Jdeme dolů, no. Asi nemám na výběr, než jít dál. A teď zase na povrch. To se mi úplně nezdá. I see shadows better. Co to? Tyhle ten rychlej. Do prdut! Ty vole! Kurva! Ti do prdele! Beasts ahead. Don't know about us. No super, vole. Já jsem skoro mrtvej, kámo. Počkat. Ale co pak je to tady? To je taky něco. Pojď, kámo. Ty vole, proč? Aha. Do prdele, já jsem měl... Kurva. Do prdele, teď ne. Tobě střílím, ty vole. Tak se máš na to vysrat, vole, kámo. No tak ale kurva. Dobrý, tak tady nic. No taky asi nic nebude. Nope. Ty vole, co to kurva bylo, vole? Co je? Co to bylo? Zvláštní. Já se tady už začínám pěkně ztrácet. Vole. Just like
missiles. I'll remember this. Já mám jít tam. No to v toho něho. Ty vole, já fakt mám jít tam. 14 minut. Ty vole, 14 minut. Abych vydržel. Nebo spíš. Dobrý, tak jdeme. Budeš mi muset ale píchnout, kámo. Co to kur... Ty vole, proč? Proč to utíkalo? Kámo. Můžeš přestat tancovat, ty vole. Dík. No tak. Rád, že... We go up here by the ladder. Now I know the word. Yes. OK, jo, tady je ladder. Aha. There's a winged one. Watch out. Díky. Dopí. Se poseru, vole. A kurva, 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 kurva. A do prdele. No tak. Pojď, kámo. Zrovna teď mi začne docházet vzduch, ty vole. Dobrý, tak ho vyměníme. A rychle, pičo! Dobrý, jdi do hajzlu, kreténe. Se s ním srát nebudu. Je mi to fuk, ať si dělá, co chce, vole, ty. To bych neskoušel. To bych úplně neskoušel. Co to kru... He does not understand that he's dead. He's still waiting for his mother. But she is not coming. Mine neither. Because you people killed them all. I'm sorry, man. Je to... Tak asi... Jsem dolů musel, no. Jak to, že... Aha. Tak se možná dolů ne... To... Cože? Ne! Mohl bych ty vole dostat zpátky. Do prd. Co se tady kurva děje? Aha, tak jo, ty vole. Dupr! Ty vole. Možná už jsem... Cathedral. I'll get in touch with our men and tell them all I know. And my goal would be just a step away from there. It will all be over soon. Rudé náměstí. Vím jen o jediné cestě,
která vede odsud do polis, přes Rudé náměstí. Řád má předsunutou základnu v katedrále Vasila Blaženého. Spojím se s našimi a povím jim všechno, co vím. A svůj cíl už budu mít na dosah. Co nevidět, to všechno skončí. Tak jo? There's danger here. Not like before. I feel it. And we'll be with you. We'll tell you what to do. Okay. Okay. Dobrý. Vypadá to, že pavučiny nepotrhám. Já ji našel. Našel! No. Aha. Do prčic. Jo, tak nic no. Jak Rudé náměstí asi vypadá, nemůžu se dočkat, až ho konečně uvidím. Říkalo se, že prý bývalo srdcem naší vlasti. Ještě nikdy jsem tam nebyl, znám ho akorát ze starých pohlednic. Zřejmě to je nejoblíbenější místo zobrazováno na pohlednicích celé Moskvy. Katedrála Vasila Blaženého, Kreml. Všichni zahraniční turisté jezdili vždy nejdřív sem. Během války Kreml nezničili. Něčím ho ale zasáhli. Něčím, co nechalo budovy nepoškozené. Avšak zahubilo všechno živé v okruhu několika kilometrů. Něčím experimentálním. Ty vole, tohle vypadá na pořádnej... Tyhle, tohle nedělej, kamaráde. All the roads lead to this place. That's why they cannot leave. Tohle mi nedělej. Já zase nevím, kam mám jít, ty vole. For too long. So many of them. They know we feel. Ach, kurva. OK, jak mám teda jít, ty vole? Jako dál, jo? Okay. No, co to kurva bylo? OK. Teď jsem, ty vole... Jsem nemohl nic udělat, ty vole? Kurva bylo, vole? Já jsem šel jenom rovně. Mě nějak zahnalo hrát, ty vole. Aha. Nebo vítr. Aha. Teď už tomu začínám rozumět. Aha, musím počkat. Jo, teď už to chápu. Tak si zatím vyměníme filtřík. Počkej, kámo, počkej, kam mám jít? Ale to hajzlu. Kam mám jít potom, ty vole? No tak. Ty krásu, ne. Tohle ne. Ne. To prčic. Seš ty vole. Cože mám? Já nevím, jestli mám jít dolů nebo tady. No, zkusíme to horem. Zkusíme to vrchem. To ne. Tohle. Tohle ne.
stand. I will help. Do not disturb them, Martin. Stay close to me. Okay, tak běž. Tyve, co to? They've been here for so long. Lots of them. But they are all lonely. Only fear and pain. They can't leave. And want somebody to stay with them. No, tak vzhledem k tomu, že já mám svoje poslání. Tak rád bych zůstal s milionem rukou, ale... Co to kurva bylo? No nic, budeme to muset asi obejít. Kámo? Ty bláho. Jak jsem na tom? Blbě, vole. Do prdele. Teď tu, že jsem přišel, ty vole. Jo, toho už jsem viděl někde. Toho znám. Kurva. Asi jo. Jdi tady odsuď. Tyve, začíná to být víc a víc zamotaný a já vůbec nevím, co se kurva děje. No tak. OK. Je to jejich domov. Když je nechám, nechají oni mě. OK? Když to říkáš? Co říkáš, anděli? Artyom, there are bad people. Many. Very red. OK. To není dobrý. Tak pojď, vole. Opa, one more. Put your weapon on the ground and hands behind your head. Co? I will be damned if it's you. Well, your luck had to run out someday. You can disregard your weapon, okay? Comrade, your special orders directly from Comrade Corpus concerning his very ranger. We are to eliminate him. Fire! Fire at will! Don't stand. I will help. No more. Too tired. Ты вон вот куч. Eliminate him, sega. Carry out the order, блин. Ты вон можете někam jít do prdele, kreténi. Kurva, já nevím, odkuď, vole. OK, díky, vole. Ty taky, ty vole, nevydržíš, ty vole, sprintovat, ty vole. Super, díky. Kurva, kde jste, vole? Jsem tady dole, ty vole, někde, vole. Ty vole, tohle je tak hnusný. To piči, vole! To nejde, ty vole. Prdeli, vole, já nevidím ani hovno, vole. Píči, to bude na hovno. No nic, tak jdem na to, kámo. Tak, do prdele. Opa, one more. Put your weapon on the ground and hands behind your head. I will be damned if it's him. Well, your luck had to run out someday. You can disregard the order about the weapon, okay? Comrade. We have special orders directly from Comrade Corbut concerning this very ranger. We are to eliminate him. Fire! Fire at will! Don't stand. I will help. What the... No more. Too tired. Keep on him here! I can't
Sigga! Eliminate him, Sigga! Carry out the other, блин! Vydrž, kámo, vydrž! Vydrž, vole! Debilové, vole, kurva, odkuď? Dobrý. Tohle bude dlouhý, ty vole. Vydrž ještě, kámo. Jdi do prdele! Tohle bude na dlouho. Pojď, kámo. Odpočiň si. A pojď. Prdele, vole, kurva. Kde seš, ty zmrde, skurvenej, chcípni! Díky. Do prdele. You know, you could have stayed at the red line. We would have taken you in. Naser si, vole. You just had to escape, huh? And then come right here. You'd use your fucking head sometimes, but sure. Píči, co je, kurva? Or what, maybe you thought Corbus forgot all about you? Not on your lifetime, D'Artagnan. And neither did I. Tak se ukáž, ty zmrdě. Do píči. Co děláš, prdel, ne? Jak to, že nemám... Aha, já ji mám zničenou, do prdele. Mám zničenou masku, kurva, vem jí! Kurva, vem jí! Do píči, to je kunda, vole, zasraná. Do prdele, vole, tak tohle bude ještě bolet, ty vole, tohle bude ještě bolet, vole. Jak to, že neměl masku, vole, žádnej čurin, vole, do píči. OK? No, teď ti můžu vyměnit, vole, jak to prdele, vole, tě ty dobré, vole. Tak kurva, vlítni tam, vole. Opa, one more. Put your weapon on the ground and hands behind your head. I will be damned if they're doomed. Well, your luck had to run out someday. You can disregard the order about the weapon, okay? Comrades, we have special orders directly from Comrade Corbut concerning this very ranger. We are to eliminate him. You don't stand. Oh. I will help. No tak, ještě ne. Do prdele. Aha. Ty vole, jděte do prdele, kundy zasraný.
Tak pojď, ty zmrde. Okay. You know you could have stayed at the Red Line. Prdele, tak to je super, ty vole. Okej, okej, nasaď si, ty vole, blbečku, nasaď si! Víš co, kundo? Zkusíme to. Jak to, že ne, ty píčo? What? Maybe you thought Corbett forgot all about you? Not on your lifetime, Canyon. And neither did I. Tak, ukaž se, ty zmrdě. You didn't like it our way. Didn't want to join us, huh? So you'll just have to bite the fucking dust here. Jo, odkud ty zmrdě? Jo, to jsou čuráci. Okej, okay, tak tohle nedám. Tohle nedám. Fuck you, pičo! Už bys mohl mít neotevřeno, ty zmrde skurvená. Si zbyš, ty zmrde skurvený, chcípni mrtko, vole, vypičená, vole! Do piče to ne, vole! No, naštěstí... Naštěstí, ty vole... Píči, ty kudo. Píči. Aha. Sekunda, ty vole. Tak, pojď, kámo. Čípně už! Hej, co to kurva do pr... Ty čuráku zasranej, vole, na tebe seru, ty mrtko, vole. Vypadni, zmrde. Tak, pojď, ty zmrde, skurvená. Do píči, tak to taky nepůjde takhle? Do prdele! Hej, tak tohle je na hovno, tohle je tak na hovno, vole. To píči, jo, hajzlu čuráčku. Víš co, kundo? Na ser si, píčo, děkuju, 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 děkuju. Okay. You decided to show up? You got balls, huh? That's for sure. Come on, Ranger, kill a name like you always do it, huh? Or you're a chicken? You're chicken or what? So. Hey, smr. Co to kur? Ne, to ne. Že ne. Dobrý, fuj. So, Artyomushka. Hej, co to kurva do piči je, vole? Víš co, pičo, vypadni, vole, zmrde, skurvená. Ty vole, to nejde do piči. Hej, co to je za čuráka, ty vole? Hej, čuráku. Hej, kurva, odkuď! Ty zmrde, skurvená! Ty zmrde, vole. Tak tohle posral, kámo. Tak tohle posral, kámo.
Vylez ty píčo. Ty čuráku! Ale do prdele. Tak to je skvělý. Takhle ty zmrde skurvenej. Cípni! Kde seš ty zmrde? Ty ve, kde seš ty zmetku skurvená? Do piči, kde jsi byl ty píčo? To snad ne. Artyomushka. You checking it? No, nedělaj si ze mě prdel, ty čuráčku. Ty prcanej, vole, díky. Dobrý. Mrda, ty vole. Tak pojď ty zmrdě, můžu se na to... Oh. Ty ve, to je kundo. Ty vole, ty seš čurá, do pič! Hej, to je vymrdanec, ty vole! Já ho zabiju, vole, ho zabiju, pocaj ty skunvená, pičo, vole. So, Artyomushka. Tak, pojď ty zmrde. Padla ti helma, píču si. Pojď sem ty zmrde. Aha, on už je mrtvej. No nic no, tak jedem. Tak jsme na tom. Čumíš co, píčo, vole. Come on! Come up here, man! I can't chase you anymore, but I can still put a rope through your head if I see it. Don't you worry! Ty čuráčku. Ty zmrde skurvenej. Ty čurák. Hej, čurák. Do prdele. Hej, děláš si ze mě píču, ty kundo. Prdele, to je čurá zasraná. Píčo, vole. Ty vole, jdi do píči, kundo. Ty vole. He isn't red. No anger. Just sadness. I don't understand. Okay. Kde seš ty kundo? No tak, kde seš ty kundo? Tady seš. Oh. A knife, huh? That's my boy. That's my boy. Давай, давай. No remorse. No reproach. Давай. The fuck is this? You're letting the beast loose on me, huh? Oh, you are some hero, huh? The test at Oktyabrskaya was successful. The virus kills fast and goes inert fast. If we can get enough of it, clearing out the whole metro is possible. But we must capture D6 first. Thus, Comrade Morozov, you have only one chance to pull this off. The Order has good fighters, but there are too few of them to cover all the entry points. Our scouts have located a poorly defended entrance through Kremlin. While Miller's at the peace conference in Polis, he will be unable to command his men. That's when we strike. Yes, a week longer, and then comes the dawn of a new age. Shh.
You go? You help? Decide. You can't stay for long. Artyom! Artyom, please! Artyom, don't leave like this! Artyom, kill me! Kill me, Artyom! Já jsem mohl něco udělat, nebo ne? Teď už. Co? You couldn't forgive? I see. You did a lot of evil. I will remember this. Tak teď úplně nevím. Jestli jsem mohl nějakým způsobem něco udělat nebo ne. Ale nejspíš ne. We have to make it to Polis in time for the peace conference. There isn't going to be any peace. Just war. The last war. Now I know the answers to all the questions. Pavel's head proved to be a real treasury of Corbett's sinister plans. Zahrada. Musíme se dostat do Polis včas a stihnout to mírové jednání. Setkání, to je fuk, vole. Žádný mír se samozřejmě konat nebude, jen válka, poslední válka. Konečně znám odpovědi na všechny otázky. Tak to seš lepší než já, kámo. Pavlova hlava byla pravou pokladnicí informací o Korbutových zákeřních plánech. Something strange here. Wait. Řekl počkej, vole, ne? Kámo? I have to see. Moment. Ale říkám. Tady nevím, jestli jsem se mohl rozhodnout, nebo nemohl jsem se rozhodnout. Ty skurvený vlaječky, ty vole, a voda, vole. Vypadni! Ty sračko. To je kunda, vole! No tak, pojď. Tyhle ty zasraná pičo, vole, jdi do hajdu. Ty vole, ono to ještě není mrtvý! Ono to ještě není mrtvý! Ti to hajzlí, ty kundo. Víš co, pičo? Cože? Dobrý. No, super, ty vole. Takže jsem se na to vysral, ty vole. Vezmem to. Tak, díky. Tak, kam mám jít teďko? Vůbec nevím. Kurva, můžeš si vzít ty skru... Děkuju, tak. OK, tady. Teď odsud jsem přišel, kurva. Nebo ne? O, možná, že... OK, tak se poperte sami, vole, mezi sebou, mě je to fuk. Já na vás kašlu, vole. To prdo, jo, dobrý. Počkej! Ty sračko, kurva! Zasranej klokan. No nic, jdeme. Když už jsem se teda vydal za hradou. Tak to trošku zkusíme. Aspoň projít. Jdu... Čupy! Piču! Zlekl, ty vole. Hej, kurva, vy kreteni! OK, já myslím, že jsem mrtvej, kurva! Do prdele, do prdele!
ty pičo, tohle nedám. Ty vole, proč se mi to zrovna tady uložilo, kurva, do piči? To se nemělo, ne, to ne. To si děláš, prdel. Mám poslední lékárničku. A do prdele. Cípni. Díky. Do prdele, to ne. No tak. Vedi do prdele, ty sračko. Hej, on ještě není mrtvej. Děláš si ze mě prdel. Dobrý. Ale teď bohužel nemůžu skončit. A kurva. Tamhle nějaká cestička. Ne, to není cestička. Do prčic, ty vole, tak kurva, kde jsem? Nebo kam mám jít? No super, ty vole. Mě tak nějak jaksi k hovnu, vole. Aha. No tak, potřebuji nějaké uložení. To prdele. Co se... Hej! Můžu? Je za stodle, ty vole! Co to kur... No. Já bych tohle asi nechal na příště, ty vole, setkání s medvídkem, pů. Tak, uložíme to. No tak, uložíme to, ne? Kurva, já to potřebuji uložit do... Dobrý, tak. A já si myslím, že na to mrdáme. Necháme si to na příště. Medvídek Pů a jeho přátelé. Až příště. Počkat, tamhle seš! Andílku, pojď sem! Ty krténe! To prdele. Aha. Watch out! Já jsem něco udělal, pičo! A kurva drát, to prdele! To prdele, padej! To pičo, můžu tam jít? Aha, jo prčič! Já ji budu muset zabít. No, dobrý, ty vole. Aha. Tak jo. Medvídek Pů. Bude v příští epizodě. Díky moc, mějte se a servus.